Zasněžená Praha a já jedu na kole do práce. Show tady Emil Středa, novej den, jdeme na to. V práci to proběhlo rychle, protože jsem to potřeboval proběhnout rychle. Jenom hodím balíky na zásilkovnu a jedu zase domů. Let's go! Zajímavá, zasněžená, mrazivá Praha, ale přežil jsem, i když to klouzalo, ale žádná velká krizovka mě nepotkala, to je pozitivní. Každopádně, to není poslední sportování dneska, protože si jdu zaběhat, ale potkám se se svojí partnerkou na koloběh, takže se poprvé uvidíme a domluvíme nějakou taktiku a strategii na závod, to je dobrý, tak nejdřív se musím dostat k Ušve, to jsou asi 3 kilometry, tam je sraz, let's go. Jsem tady. Než jsem vyběhl, tak jsem si dal Red Bull a úplně mě to vystřelilo do vesmíru. Já teď na to nejsem zvyklý, jak si dávám ten detox, ale je to docela nepříjemný. Každý teď malý Red Bull se mnou zamává, no. Lepší to nepít, tak snad mi to pomůže aspoň v běhu. Jdeme na to. Něco takovýho. Tady jsem nikdy neběžel, to je dobrý. Tak, máme odběháno, jsme domluvený na závod. Co vezmeme, nevezmeme, jak to poběžíme. Takže věřím, že jsme na 99% ready. To jsem rád a myslím, že to bude pro mě dost výživný, protože běhá rychle. Tak jo, jdu to doklusnout a dneska odsportováno. Let's go! Hotovo. Asi 13,5 kilometrů. Docela svěžný to bylo. Další běh přes hodinu 20. To se počítá, tak teď se zkusím dokurírovat a nehrotit to do závodu. Vynechal jsem dneska otužování, protože jsem rozumnej, nechci zhoršovat svůj stav, ale cítím se celkem OK, tak myslím, že to bude dobrý. Ale skočím se aspoň do Decathlonu, asi pro rukavice, na běhání jenom nějaký levný a drink s elektrolitama. Ať jsem ready na závody. To byla rychlá akce, to mám rád. Vánoční šílenství, jdu domů. Zásoby nakoupený na závody. Musím to brát jako regulární dlouhý závod, takže musím být ready, musím víc jíst. Nějaký sacharidy do sebe narvat, takže špagety každý den. No teďka, ale to už mám i tak, takže žádná změna. Pořád blábolím o tom koloběhu, ale fakt pro mě to je velký závod a bude to zábava. A už se těším, takže teď poslední 2 vlogy. Neusíčte nic jiného, tak si těšte. Cítím se dobře, mělo by to být všechno dobrý. Dobrou noc.